Už jste se domluvili mezi sebou po zápase s Barcelonou, kdo si vymění dres s Messim? No já určitě, ne, mě by byl malej ten dres, takže... Pavle, já si tak jako vybavuju, a já nevím, jestli ti to nějak jako vadilo, ale často jako nesmyslně upozorňovali někdy novináři, někdy i zahraniční novináři na tvoji nadváhu. Já si nejsem jistý, že jsi vůbec měl někde nadváhu, spíš jsi měl stražený trička jako. Tak já musím říct, že jsem byl strašně šťastný, že vždycky jsme měli drezy, v kterých jsem ještě mohl hrát, proto jsem pokračoval v podstatě. Jo? Teďka už jsou moderní takový ty drezy hodně na tělo a v podstatě to byl jeden z důvodů, proč jsem skončil, protože... Nazdar, Roši! Čau, Wes. Čau. Nazdar. Takže jsi si jistý do zubu? No jasně. 300 kliků? No a ještě něco. Prachy? No to ani ne, spíš jídlo a pití nějaký. Takže kdo co vypije, sní, kdekoliv si řekne. OK. Jdem na to. Co to je jako? Co to je? Já to nechápu. On to fakt vypije do zubu. Začni těma klikama, ty dřeváku. Říká Pavel Vrba. Co na to říká Pavel Horvát na stejné téma? Na Messiho to bylo vlastně jednoduchý, to trenér věděl, že vlastně hraje jenom levou nohou. To my jsme věděli taky a tam nám to celkem vyšlo a v tom domácím zápase už jsme na to byli připravení a trenér nás na to ještě jednou upozorňoval. A myslím, že i potom ještě v šatně, než jsme šli na hřiště, tak říkal ten Messi opravdu jenom levá noha. Tak nám dal hat-trick, no, tak. Už zase prázdný zahrádky, prázdný sportbary, hospody, obýváky, prázdný staromák. Já říkám ne. Tohle mistrovství já si užiju. Takže následující měsíc nejsem Horvát, ale Chorvát, Pavel Chorvát. Dobrý den, tady Pavel Horvát, prosím vás pěkně, já se chci zeptat, co musím udělat pro to, abych se mohl změnit příjmení? Ano, kde máte trvalý pobyt, pane Horváte? U vás, na Štyrce. Praha 4 a část je to? Modřany. Modřany, takže na Praze 12, ano? Na Praze 12. Ano. Mhm. A teď... Ano, slyšíte mě? Ano, slyším. Musíte se obrátit na úřad městské části Praha 12. Dobře, a jenom teda, jestli mi můžete jako poradit, jenom já bych potřeboval změnit vlastně to příjmení jenom na měsíc. To se nemění na měsíc, jo? K tomu jenom, když je vážný důvod, no jo? No právě, ten důvod je právě, že já se cítím být Chorvat a oni teďka budou na mistrovství světa a já jim musím fandit právě. To si domluvte na úřadě městské části Praha 12, ta o tom bude rozhodovat, ano? Jo. Dobře, a vy budete fandit taky někomu? Vy si děláte ze mě legraci, ano, je to tak. No nedělám, tak já právě kvůli tomu jménu... No pokud si chcete změnit příjmení a patříte na městskou část úřadu městské části Praha 12, musíte se obrátit tam, ano? A vy to teda neděláte? A tam podá, my to taky děláme, ale pro občany, které mají trvalý pobyt na Praze 4, vy ho máte, jak jste sám uvedl, na Praze 12. Dobře, a ano? Kdybych byl u vás, tak třeba z Horváta na Chorvata mě změníte hned prostě. Nezměníme hned. To je, pokud uvedete nějaký vážný důvod, je to ve správním řízení a musí to posoudit vlastně správní orgán. Ano, je to rozhodnutí. Je na to jeden měsíc, ano? Faním Chorvatsku! Jsem Chorvat. Chorvati jsou naši. Proč Chorvatsku? Protože my jim rozumíme a oni nám. Protože pivo. Se řekne pivo. Je těžký určitě sledovat jednoho hráče 90 minut a já si myslím, že běhám vždycky, akorát dneska prostě to byly situace, kdy jsem ten balon získal a povedlo se mi s ním uběhnout 10 metrů ještě navíc, takže... Prebehnu. A ještě někomu předběhnout. Ten by měl končit pomalu. Tak jste malý.